Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Zároveň pro vás máme zlevněné lístky na vyprodaný zápas Brazílie versus Česko. Více info budete mít v popisku pod videem, tak na to mrkněte. Co ale uvidíte v dnešním videu, shrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů, ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj i Vilku vsazený tiket, detailně si rozebereme utkání mezi Evertonem a Chelsea, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Tento týden budeme mít trochu omezenější rozebráno, protože se hrálo několik zápasů FA Cupu, ve které jsem do výběru nezahrnoval, protože tam k ním není dostatek statistik. Jen pro informaci, tak Watford, Manchester City a Wolves postoupili. Největším překvapením je naopak určitě konec Manchester United, ale po mdlém výkonu bez energie a jakéhokoliv nápadu si postup určitě nezasloužili a Wolves jde zaslouženě do dalšího kola. Ale teďka už pojďme na zajímavosti a fakta z tohohle kola Premier League. Mark Noble se stal teprve třetím hráčem v historii West Hamu, který v jejich dresu vstřelil 40 gólů v Premier League. West Ham ještě v 74. minutě prohrával 1-3, ale nakonec vyhrál 4-3. Chicharito překonal Solskjaera v počtu střelných gólů z lavičky a momentálně je před ním pouze Giroud a Defoe. Leicester hrál o 4. minuty o hráče méně, přesto dokázali gólem v závěru zvítězit. Ve všech utkáních kromě Evertonu s Chelsea padl rozhodující gól až v posledních 10 minutách. Třikrát se utkání dokonce rozhodlo až v nastaveném čase. Výsledky zápasu: Bournemouth Newcastle 2-2, Burnley Leicester 1-2. West Ham Huddersfield 4-3, Fulham Liverpool 1-2, Everton Chelsea 2-0. Stejně jako každý víkend, taky tentokrát jsme si na zápas podali tikety, ale bohužel mě zradila prohra United, Vilkovi tiket zkazilo milánské derby, které lépe zvládl Inter, no a Lukášovi to zase pokazila Dukla, takže tento víkend se nikomu z nás vůbec nepovedl. Hráčem kola bude pro mě výjimečně brankář, konkrétně Jordan Pickford z Evertonu, který udržel čisté konto proti nebezpečné Chelsea. Několikrát svůj tým podržel klíčovým zákrokem, což detailně uvidíme v rozboru zápasu, ale právě on byl hlavním důvodem výhry Evertonu. Celkem si připsal 5 úspěšných zákroků. V rubrice objev kola tu máme znovu talentovaného mladíka, tentokrát se na můj radar dostal David Brooks z Bournemouthu, kterému je stále pouhých 21 let. Většinou nastupuje na postu ofenzivního záložníka, případně jako útočník nebo křídlo, ale proti Newcastlu nastoupil netradičně ve dvoučlenné záloze. Zápas se mu sice příliš nepovedl, ale klasicky na něj chci spíše poukázat, protože je to zajímavý a mladý hráč, který má stále celou kariéru před sebou a tahle rubrika je primárně o mladící. Zklamání kola je pro mě tentokrát Van Dijk z Liverpoolu a jasně je to kvůli hrubce, díky které Fulham střelil naprosto jednoduchý gól. V drtivé většině případů Van Dijka chválím, ale tentokrát jde gól na jeho triko, protože poslal nedostatečně silnou přihrávku na Alissona, z čehož těžil Babel a srovnal na 1-1. Mimochodem Liverpool mohl na tuhle hrubku hodně doplatit, protože je to mohlo stát extrémně důležité 3 body, zvlášť v utkání, ve kterém Liverpool totálně dominoval, by to byla velká škoda. Nakonec je ale zachránil 10 minut před koncem Milner z penalty a Liverpool si i přes chybu svého lídra odváží 3 body. Rozhodčí byli tento víkend velice kvalitní, takže tu máme pouze jednu chybu. Morgan zvedl při výskoku ruku vysoko nad sebe a následovala hlavička Krauče, která ho trefila právě do ruky. Sice s tím mohl jen těžko něco udělat, ale je povinen kontrolovat svůj pohyb rukou, takže penalta měla být odpískána. Zápasem kola bylo pro mě tentokrát utkání Evertonu proti Chelsea. Toffees z posledních 5 zápasů vyhráli pouze jednou, takže se potřebovali vrátit na vítěznou vlnu. A Chelsea by v případě vítězství předskočila o 2 body Manchester United, takže oba týmy měly o motivaci postaráno. Co se týče sestav, tak Everton nastoupil v rozestavení 4-2-3-1 s dvojicí Gana Gomez uprostřed hřiště a Richarlison s Bernardem se starali o šířku hřiště. Takže od Marka Silvy nic překvapivého a zvolil takovou sestavu, jakou jsem očekával. Ani Sarri klasicky ničím nepřekvapil a zvolil rozestavení 4-3-3 s tím, že v záloze nastoupil Barkley a na křídle Pedro, takže pro Kovačiče s Willianem zbyla místa pouze na lavičce náhradníků. Jinak ale klasika a ani hattrick v Evropské lize nepomohl Giroudovi do základní sestavy, kde dostal přednost Higuain. Speciální zápas to byl především pro Barkleyho, který v Evertonu strávil celou kariéru, vyjma několika hostování, než odešel právě do Chelsea. Od první minuty to byla totální dominance Chelsea. Zápas začali ve vysokém tempu, zavřeli Everton na jejich polovině a úvod byl ze strany Chelsea naprosto dominantní, Everton prakticky jenom odkopával. Jo a mimochodem, kromě poziční převahy a držení míče ve správných prostorech byla Chelsea reálně i nebezpečná a vytvářela si šance. První měl Eden Hazard,
Hazard, ale Pickford jeho střelu vyrazil. I další šanci měla největší hvězda Chelsea Eden Hazard, tentokrát trefil vzdálenější tyč Pickfordovy branky. Mimochodem to byla už 20. tyč nebo břevno Chelsea v této sezóně Premier League. Žádný tým netrefil konstrukci branky víckrát než právě Blues. Svůj moment slávy mohl mít i Gonzalo Higuain, kterého luxusním pasem vysunul Jorginho, ale jeho střelu znovu vytáhl Pickford. Jediný gol prvního poločasu střel Pedro, ale kvůli offsideu nebyl správně uznaný. První poločas byl jednoznačně v režii Chelsea. Totální dominance, což můžete vidět i na vytvořených šancích. Především v prvních 25 minut to byl totální kolotoč pro hráče Evertonu, ale svěřenci Sarriho nedokázali převahu i šance přetavit ve střelenou branku. Pokud by ale pokračovali ve stejném tempu i v druhém poločase, byla by pouze otázka času, kdy otevřou účet utkání. Jenže to se nestalo. Druhé dějství zahájil aktivněji Everton a hned minutu po výkopu druhé půle málem skóroval Bernard, bohužel ale na center Calverta-Luena těsně nedosáhl. Následně André Gomez téměř vymetl šibenici, ale Kepa byl proti. To vše v prvních 3 minutách druhého poločasu. Několikrát jsme v záběru mohli vidět také Sarriho, který své hráče uklidňoval a nabádal je, aby navázali na to, co předváděli v prvním poločase. Jenže o pár sekund později už Chelsea dokonce inkasovala. První hlavičku z rohového kopu Kepa ještě vyrazil, ale proti dorážce Richarlisona už neměl šanci, protože ležel na zemi a Richarlison to dával pod břevno. Připomínám, že jsme pořád ve 4. minutě druhého poločasu. Úvod do druhé půle byl ze strany Toffees absolutně zdrcující a hráči Chelsea na to nedokázali zareagovat. Mimochodem Richarlison vstřelil svůj poslední gol v Goodison Parku naposledy ještě v prosinci, takže i pro něj určitá úleva. Chelsea se z inkasovaného gólu trochu otřepala a srovnat se pokusil prudkou střelou Higuain, ale Pickford vytáhl další vynikající zákrok a odmítl za svá záda pustit jakoukoliv střelu. Celou snahu ale zabil faul Alonza ve vlastním pokutovém území, když přišel pozdě do souboje s Richarlisonem a rozhodčí odpískal správně penaltu. K pokutovému kopu se postavil Sigurdsson, který letos kopal 4 penalty, ale 2 z nich neproměnil a jinak tomu nebylo ani tentokrát. Kepa jeho střelu chytil, ale míč se k islandskému záležníkovi znovu odrazil zpátky a ten ho doklepil do odkryté branky. Sice se štěstím, ale 2-0 pro Everton. Chelsea to stále nevzdala a snažila se o srovnání, ale nechytila se ani střela Odoje po pěkné individuální akci, protože Pickford byl znovu proti. A smůla si držela také při Giroudovi, z malého vápna hlavičkoval, ale trefil pouze Azpilicuetu. Pickford měl v neděli zkrátka zavřeno. Částečně měl štěstí, ale primárně podržel svůj tým několika zákroky, takže i proto se mu vybral jako hráče kola. Zápas tedy skončil 2-0 pro Everton a z mého pohledu si Chelsea zasloužila minimálně bod. Většinu zápasu byli lepší, vytvořili si více šancí, ale nedokázali být dostatečně efektivní. Sarri v pozápasovém rozhovoru řekl, že první poločas bylo pravděpodobně nejlepších 45 minut pod jeho vedením, s čímž ale určitě souhlasit nemůžu. Chelsea hrála bezesporu dobře, o tom žádná, ale nebyl to zas tak extrémní kolotoč, o jakém Sarri mluvil. Možná prvních 20-25 minut, ale určitě ne celý poločas a Chelsea odehrála už několik lepších zápasů. Celkově je to pro Liverpool nepříjemná ztráta a navážu na to, o čem jsme se bavili už o víkendu s Vilkem v rozkecánu, protože právě neúspěšné výsledky v Premier League můžou mít pozitivní vliv na sestavu Chelsea v evropské lize proti Slávii. Takže po prohře s Evertonem je zase o něco větší šance, že v Edenu nastoupí Chelsea v plné sestavě. Tým týdne nemůžeme zahájit nikým jiným než hráčem kola, Pickfordem z Evertonu. Na pravého beka jsem vybral Yedlina z Newcastle, který znovu potvrdil, že patří k nejlepším bekům v lize. 3 vítězné obranné zákroky podporují jeho skvělý výkon směrem dozadu, ale zároveň to byl právě on, kdo přesným centrem našel v nastaveném čase Richieho, který srovnal na konečných 2-2. Střed obrany ani nemůže patřit nikomu jinému než dvojici Michael Keane a Mina z Evertonu. Udržet čisté konto proti Chelsea se vám nepodaří každý týden, a sice je pravda, že jim výrazně pomohl skvělými zákroky Pickford, ale přesto výkon obou stoperů byl velice kvalitní a našli bychom zde jen minimální chybičky. I levého beka obsadí hráč Evertonu, tentokrát Lucas Digne. Bývalý obránce Barcelony ukazuje, že se do jednoho z nejlepších klubů na světě nedostal jen tak náhodou a díky skvělému výkonu nejenom směrem dozadu, ale také podpoře útoku, když pro své spoluhráče vytvořil 3 šance, tak jsem nemohl ani zaváhat a vložil jsem ho do týmu týdne. Zároveň mu stále pouhých 25 let, takže je možná fotbalista, po kterém pokukují nějaké větší evropské kluby. Pravé křídlo zaujme Felipe Anderson z West Hamu, který pomohl vítězství kladivářů 4-3 asistencí na vítězný gol Chicharita. Ale primárně byl po celý zápas aktivní, nebezpečný a pro své spoluhráče vytvořil 4 gólové šance, což je velice zajímavý číslo. Zároveň se neflákal ani při bránění, když si připsal 3 úspěšné zákroky. Prvním středopolařem bude Gana z Evertonu, jeden z hráčů, kteří dlouhodobě dokazují vysokou výkonnost. Typově i vzhledově velice podobný Kantému a proti Chelsea sice nic nevytvořil směrem dopředu, ale to ani nebyl jeho úkol a bránění si splnil perfektně. Záložníky Chelsea nepustil téměř k žádnému zakončení a svým napadáním je nutil přihrávat pouze do stran. Kolegu uprostřed hřiště mu bude dělat Bakuna, asi první hráč z Huddersfieldu, kterého jsem vybral do své ideální sestavy. Minimálně si nikoho jiného nepamatuju, když tak mě opravte v komentářích, ale právě on byl hlavním motorem útoku Huddersfieldu.
Ve středu hřiště si počínal více než dobře, navíc sám střelil jeden gol a mohl přidat i druhý, kdyby jeho luxusní střelu z dálky nevytáhl Fabiánsky. Navíc je mu stále pouze 21 let. Na levém křídle už tentokrát nevynechá Maného, přestože v Lize mistrů proti Bayernu předvedl lepší výkon, ta konkurence byla tentokrát mnohem menší. Křídelník Liverpoolu střelil další gol a navázal na dva góly z minulého víkendu proti Burnley a dvěma z týdne proti Bayernu přidal i další s Fulhamem. Momentálně je to právě on, na kom stojí ofenzíva Liverpoolu, a to nejenom gólově, ale také herně. V útoku nesmí chybět Chicharito, který do utkání s Huddersfieldem přišel o poločas a v závěru ho stihl rozhodnout dvěma slepenými góly. Typický Chicharito a neb super sub. Těmito góly předskočil současného manažera Manchester United Ole Gunnar Solskjaera v počtu střelných gólů z lavičky v Premier League. Před ním už je pouze Olivier Giroud a Jermaine Defoe. Kolegům v útoku bude dělat Grant z Huddersfieldu, který se trefil dvakrát. Ano, slyšíte správně. Hráč Huddersfieldu střelil dva góly v jednom zápase Premier League. Pro připomenutí, tak před tímto víkendem střelil Huddersfield za celý rok v lize pouhých 15 gólů. A o to víc jsou dvě trefy Granta v jednom utkání tolik unikátní, zvlášť druhý gól, který trefil do Šivinice, stál opravdu za to. Co se týče ligové tabulky, tak primární je posun Liverpoolu na první místo, sice s tím, že City mají zápas k dobru a pokud ho vyhrají, tak se vrátí do čela tabulky, ale z psychického hlediska je to důležitý krok pro Liverpool, především kvůli tomu, že nás čeká reprezentační pauza. Další zápas hrají City až za 12 dní, jenže ve stejný den hraje také Liverpool doma s Tottenhamem. Nicméně psychologicky by jim vedení tabulky mohlo pomoct a na rozlosování dohrávky City si budeme muset ještě počkat. Klíčová je také prohra Chelsea, která tímto odmítla návrat do první čtyřky a na Arsenal tedy ztrácí 3 body. Navíc obod před modrou částí Londýna je také Manchester United. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. A v neposlední řadě na mém osobním účtu vyšel vlog z Barcelony, kde jsem byl kousek od Messiho, potkal Tobyho z Tottenhamu, no tak na to mrkni, odkaz budeš mít v popisku a zároveň v popisku budeš mít i odkaz na zápas Brazílie-Česko, kde máme ještě lístky. Tak na to mrkni, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.